Takže tady je taková tabulka, někde na straně, tam jsem mohl ten začátek. Tady je tabulka, kde je nějaký popis toho, co se má dělat, jak to vstupní data, jaká to vyrábí odpověď. A pak jakoby ty kroky, jak to províst, jakoby, aby se člověk dostal k tíženému výsledku. Jenom tady, jak je tato adresa, tak to najdete za greaseid.css.cz. Protože ten server tam je takový trošku urovnaný. Takže takhle. Tam není pomlčka, to jenom to všechno nerozdělilo. Takže až nám otevře ten portál, tak se mávněte. Nebo pokračovat dál. Jo. Co zkouší? Já vím, to vypadá nějak takhle, když sám to Jo. Já ne. Ne, to 6 sekund. Jo, už. Takže teďka tady, když máte ten krok 1, tak tam se píše, že jakoby otevřít ten portál a kliknout nahoře na search. Čím by se vám měl otevřít katalogový klient. Když tak pak bychom teda jakoby nasimulovali ten dotazník, tak při posledním sloupečku je ten test result. Tak tam pak vypište, jestli se to tak stalo skutečně nebo ne. Jestli jako OK nebo KO. On tam teďka ještě vyplněný OK. Ale kdyby to někde jakoby neprošlo, tak tam napište KO. Tady jsme se dostali už, jak? Teďka jsme v tom kroku 1. Teďka jsme jakoby udělali krok. Dobrý, tak přijdeme ke kroku 2, což je přidání katalogové služby, což se provede, jak se tam píše, kliknutím na zelené plus, což je tady. Tady v té záložce custom katalog se vyplní nějaký titulek, což tady je napsáno například check CSV. A pak by se měla přidat ta adresa do druhého políčka. A teďka, když kliknete na to add, tak by se vám nahoře měl přidat další záložka. Takže pokud se tak stalo, přijdeme k kroku 3. Už tak mávněte, kdyby ne, jo. Změníme to. Mávnutí momentálně znamená jako stop, jo, jdeme dál. Takže krok 3 je přidání předdefinované služby. Přidání předdefinované služby, kde, když opět kliknete na to zelený, nebo se tam zůstali, tak v té první záložce těch předdefinovaných katalogů, tak si můžete vybrat již jakoby z nějakého toho seznamu, tak tam vyberte třeba tu Ingrid site. A zase opět, když kliknete na add, tak by se vám dala přidat další záložka. Tak. Teďka hledání. Krok číslo 4. Když kliknete na tu lupu, tak by se vám mělo objevit tohle hledací sosy.
A teď, když tam vyplníte nějaký hledací parametry, jak vám to mám hledat, tak jsem třeba dejte hledat služby, to jenom kliknete na servis a dole na search. A po chvilce točení se kolečka, tak by se mělo objevit nějaký výsledky. Dostali jsme se do stejného stavu. Ne? Tady teďka, Nula, ty jsi mi tady dal servis systém. No servis, jenom ne servis systém. Dobře, to si dá znova. Tam je servis, tam je servis. Čemu se dá? A jak to máš správně to přes? Tohle? No. Aha, počkej. Ale to tam bylo něco jiného. 1382. To skopila z toho. No a to tam Já mám skopil to adresu geoportal.cz. Je tam? Je to tady? Tak mám verzi toho dokumentu. Takže jo, jako. Fakt. Ne, Ne, to je takový. Jsem kroku 8. Rychlej! Tak já půjdu rychlej teda. Musíme se s tím pátlat. To zavřu, ale to Mám nic. no, to jsem myslel, že je v pořádku. Já mám 1380. To Explorer se to vůbec rozumí. Takže v Exploreru se to chová nějak, jo? Ne, dobře, já to mám trošku. Tak přejdeme k připojování VMSek. Přejděte do záložky map. Krok 2, aktivování toho panelu, který je za to zodpovědný, což je tady ten panel OBS. Jenom tam dáme jinou službu, protože tam to je nutná. Tam dáme www.bernhealth.cz bin OBS čertopo. To může být telefon. Jako čertopo. Aha. Čertopo. Servis voznoci. Tady vyberete v tom druhém té záložce VMS. A dáte connect. Topol nebo topol? Topo. Topo, aha. Jako
Česká republika topografická. Jo, já už jsem z jedné naší firmy. Tak, dobré. Pokud tam v tom druhém vyberte DOMS a tam na konci by měl být konektiv na teplo, pak by se vám mělo objevit. Jo, já jsem pohodě. Tak přejdeme ke kroku 3, když si vybereme nějakou vrstvu, tak třeba vyberte ten devis. Tak tam zaškrtněte třeba ten demis. A dejte teď dole tu mapu. Ono by se stalo tohle. Každého samozřejmě tady jsou takový ty základní věci, jako to dírání, přidávání a informace. Krok 4 tak by měl být jakoby krok nazvaný playing with the map. Nějaký jakoby přibližování. Jak jsem říkal, to ubírání té průhlednosti, když kliknete na název vrstvy pravý, se vám objeví ten dialog, kde tam má asi ty. Když jdete s tím hyblátkem, tak se vám to uvedíme nebo když chcete se přiblížit pomocí nějakého jakoby toho bounding boxu, tak máš ten CTRL a jenom vyberete tu oblast slyší, co vám to přiblíží nebo odbrání. Stalo se tak u všech? No. Tak přejdeme k dalšímu kroku, což je VFS. Teď tam klikněte na ten OVS panel. Teďka tam pošlete tu adresu, která tam je v tom dokumentu, což je tato. Takhle jsme udělali krok 1 a 2. V tom kroku 3 tu adresu máte ji případně tady v tom input data. A když ji vložíte do toho URL, vyberete tady VFS. Ano, možná předtím je dobrý udělat to, dole kliknout na ten clear, aby se tam nedostaly nějaký předdata a pak klikněte na connect. Teď tak se to potom ano. No, tak tady si napíšeme KO. Stalo se vám to taky, nebo? Včera už je to jo, tak jo. Jo. Tak, no. Tak jdem dál. Tak je to napsat KO. No. Včera to ještě šlo. Tak, přijdeme k VNCčku, což už je v podstatě, ještě tady ta časová pravda. Já nevím. Takže bod 1.1.4. Opět otevřete ten, to je v pohodě. Krok číslo 2 je přidání těch vrstev, takže pokud vám tam zůstal ten demis, tak máte splněný krok 2. Krok 3. Kliknout tady na žlutou disketku, vlevo nahoře, čímž se objeví dialog na uložení VNCčka. Tady je nutno vyplnit minimálně ty dvě věci, které jsou jakoby tou červenou buňkou podtržený.
když tam vyplníte nějaký titulek, já nevím, třeba abstrakt, tak by to mělo stačit. Samozřejmě, byste chtěli vyplnit něco smysluplnějšího, tak můžete tady použít i klíčové slova, kde je na výtce Thesaurus, kde jsou ty témata Inspiru vyjmenovaný, takže vás by se asi nejvíc týkal area management nebo něco takového. Asi. Pak můžete tady podle ISA, což jsou nějaké už méně říkající věci. Pak můžete samozřejmě vyplnit nějaké klíčové slova, jakoby bez nějakého omezení. Pak tady můžete vyplnit informace o sobě. Ale jak říkám, stačí vyplnit ten styl. A teď, když kliknete tady na to download, tak by se vám mělo objevit uložení tohoto souboru, což je nějaký XML. Takže když dáte uložit soubor, tak se vám stáhne tady ten krasavec, že otevřete, tak uvidíte, že to je skutečně nějaký nic neříkající XML, tak jak to většinou bývá. No, bychom měli bod 3, no 4 dokonce, 3. Tak, a teďka bod 4, je to jednou zkrátkou. Klikněte tady na tohle vedle žlutý disketky, což je Create New Map Composition, což na vás vyhrkne, jestli chcete všechno smazat, klikněte na Yes. Že už byste se měli dostat do původního stavu, jakoby, když jste to otevřeli, což v tom případě znamená, že jste smazali tu vrstvu. Máme krok 4 a krok 5, otevření toho VMCčka, který jste si uložili. Takže kliknete tady na tuhle ikonku, která znázorně jakoby to otevření. Objeví se vám tady ta záložka Open Documents File. Vyberete procházet. Najdete si to VMCčko. Dáte otevřít a pak už jenom Open. Mělo by se stát to, že se vás zeptá, jestli chcete přepsat mapu nebo i to, takže klikněte třeba na přepsat, a nebo by se vám přidat ten demis plus. Tady se vám vyplní ten název té služby. Polska. Samozřejmě, jako kdybyste mezi těmi hýbali spampovali, jezdili někam pryč. Tohle to zrovna jsou blbý příklad, protože to jsou celoevropský data, ale kdybyste měli právě třeba data v okolí Kroměříže a jste někam kaši, tak se stane i to, že vás to vrátí na tu Kroměříž. Takže jakoby, když byste chtěli přeskakovat mezi nějakýma oblastma, jak je to jako dobrý, že vás to vrátí do původního stavu. No. Tak a poslední krok z našeho dlouhosáhlého testování je časová VMSK. Opět klikněte na to OVS. Zadejte tam klikněte nejdřív na to clear. A pak vyberete tuhle adresu. Vyberte tady VMS opět a klikněte Connect. Tam chybí na konci time potržitko VMS, jo. Ale nevím, proč tam není asi to. Je to takhle celý. Takže nakonec připište potržitko VMS. By se vám měli... Služba je poslední. Jo. A měli by se vám být 3 vrstvy, když vyberete tady třeba tu time layer interval,
a dáte doma, by se vám nad Českou republikou měl objevit ten údelník s časovým údajem. A teďka, když se tady otevřete tím pravem zase ten dialog, tak by se vám objevilo šoupátko a mohli byste si posouvat času, no. To se vám teďka nějak doufalo. Tak nic, tak poslednímu podlí, tak jako. No, ale to je asi celý. Šoupátko nemám. Máme tu musím si být na straně. Placko nemáme, že? Kam je to tak? Určitě máš to virtuál. Aha, to nemám vidět. Tak, teďka mimo testování vám ještě ukážu ETS-ku. Ale zrovna která by vás mohla zajímat. Ne, bude. No, paradoxně jako jsem měl obrovské množství práce, které by potřeboval vést, takže tady je prostě problém v tom, že to necháme našim lidem. Tak ono to je těžký, no, tak jako jsou tady asi data, které, když se sem někdo propoural, tak by byly nebezpečný, nebo jako zneužitelný takhle. To asi ne, jako, ale spíš jde o to, že ale tak já... správa těch různých aplikací a takových věcí vyžaduje přece jenom větší množství lidí, kteří by si představili všechno centrálně řízené bez jakékoliv vůle něco měnit. A ne vždycky jednodušší všechno pozavírat, prostě zabarikádovat, zavřít všechny porty a